A i zase u dalšího já dneska je to, to bude velmi krátký a to je vlastně moje nejpopulárnější videa na mém YouTube kanále a moje nejpopulárnější videa je František Mrázek, má to 8000 lidí. A co to se... to moje nejpopulárnější, potom je jako druhý, je Akta Vendigo, takový hype, a třetí video už je Démon z dolů, Akta Z, Ďábel z New Jersey, taky pěkný zhrnutí, no a nedošlo už úplně jdu, jo, to už je, že to je, jak to bylo. Tohle je moje první video, který máte na tom kanále vydaný. Jo, má to míň. Nevím, proč mám tak málo. Jo. Teď jde někdo stovku, jo. Tancování se mě chytlo. Jo. Tady se chytlo úplně nejvíc, to je jasný. Něco se chytlo, něco se nechytlo. Jo, tohle bylo druhý video, myslím, že. Možná. Asi jo, tohle bylo druhý video. Ale taky to bylo nejlepší. Jo, byl jsem na streamu Matanové. Ano, tam jsem byl. A jsem tam s ním. Hej, Warden, to je míň. Tyhle, proč to tak mohlo zvinutí, tyhle. No a Navku musí nejvíce zhrnutí za to ceně. Že to je špatně. Jo, tady je kupta. Kupta. Jo, to bylo ještě bez obyhák. Co si šipen, ty to by... Man, hlídeč, jo, nevím, to, man, nevím. Kupta a mě začal taky sledovat. A to myslím, že bylo tím Kupta Gaming. A u té Kupta Gaming mě začal se to vát. To protože se taky začínající. Že jo, tak fejku. Jo, tohle jsem ještě dělal telefon, myslím, že a to... Kdy jen to byl? Vej, takže už když škole jsem, tak... Dva. Je to tak dva, ty. Ježiš, to bude tu. To bude jistá cena. Peníze, haří. Já jsem všechno pletu. Odbož jsem je 12. Jo, to bude, já už něco o toho pak se. No, takže to bylo krátký video. Takže jo, hodně se vyšlo, že se tím, čus.